Tati, já nemůžu usnout. Neboj, dceruško, pojď počítat pumpičky. 1 pumpička, 2 pumpičky, 3 pumpičky. Tu aí bota o ralo. Vamos a volta. Jo, pohl se. Jo, tak. Zkus. Haló? Haló, pane? Haló? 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 Teď naslyší trubku. Už, dobrá, dobrá. Haló? Jste v pořádku? Nepotřebujete pomoc? Ne.
Ne? Dobrý, tak jo. Děkuju.